Do druhého kola prezidentských voleb sice nepostoupila, přesto ji teď zná celé Česko, protože získala podporu v podobě více než 700 tisíc hlasů. Co plánuje dál, zůstane v politice. A co říká na kampaně obou finalistů o post hlavy státu? To vše jsou otázky pro ekonomku Danuši Nerudovou, kterou teď vítáme v novém dni. Dobré ráno. Dobré ráno. Paní Nerudová, po nepostupu do druhého kola jste veřejně podpořila generála Petra Pavla. Tak jak ta podpora ale vypadá v praxi? Ta podpora v praxi vypadá tak, že spolu jezdíme na mítinky na náměstích. Byli jsme v Ostravě, v Brně, zítra budeme v Praze na Staroměstském náměstí. Týmy spolu spolupracují, komunikují, pomáhají sdílet na sociálních sítích, pomáháme točit videa, takže ta spolupráce v tomto ohledu je skutečně velmi úzká. Myslím si, že nikdy v druhém kole takováto spolupráce kandidátů ještě při volbě prezidenta nebyla. Petr Pavel už před časem prohlásil, že by si v případě svého zvolení uměl představit vás ve svém týmu na Hradě, i když možná trochu nešťastně dodal, že jako expertku na účetnictví. Tak pokud by přišla nějaká nabídka od pana Pavla, třeba na to stát se ekonomickou expertkou, poradkyní, co byste na to řekla? Já v tuto chvíli nevylučuju vůbec žádné varianty, ale musím říct, že skutečně ta kampaň pro mě ještě neskončila, takže já teď trávím čas tak, že pomáhám Petru Pavlovi, takže skutečně se nedokážu moc zastavit a mít čas na to přemýšlet. Takže jak ta kampaň skončí, tak já určitě získám nějaký odstup, nadhled a rozmyslím se, jak s tou veřejnou podporou bezmála 800 tisíc hlasů, které jsem získala v tom prvním kole, tak jak s ní naložím, protože cítím to jako obrovský závazek od lidí, kteří mě volili, kteří volili ta témata, která jsem přinášela do veřejného prostoru a určitě si přeji, aby ta témata neskončila a aby měla nějaká pokračování. K tomu se určitě ještě dostaneme, ale pojďme k aktuálním kampaním. Je za námi první televizní duel Petra Pavla a Andreje Babiše, tedy před druhým kolem. Předseda Hnutí ANO se snažil pana Pavla nejrůznějšími výroky tak trochu napadat, tak neměl by být pan generál také trochu agresivnější? A mě v té debatě pan poslanec Babiš vůbec nepřekvapil. Já si myslím, že to byl ten starý Andrej Babiš, kterého jsme znali jako premiéra, takže se ukázalo, že ta maska, kterou si nasadil při ohlášení, že bude kandidovat, mu moc dlouho nevydržela. Já si myslím, že s Andrejem Babišem lze skutečně diskutovat pouze fakticky a vyvracet mu všechny lži, které říká, a on lže v podstatě soustavně. Mě trošku mrzelo, že jsem to neviděla, ale chápu, že pan Pavel byl nemocný a já jsem si to taky zažila v kampani, jaké to je, když jste nemocná a musíte jít do diskuze, že potom si vlastně nepřejete nic jiného, jenom tu diskuzi přežít, aby rychle skončila. Takže to připisuji to, že možná nereagoval tak, jak jsme čekali, tak to připisuji tady tomuto. To vyjadřování pana Pavla, když o něm mluvíte, ve srovnání s panem Babišem nebo předchozích duelech i s vámi, je poměrně strohé. Může se podle vás takto v úvozovkách promlčet až na Hrad? To je velmi těžké. Myslím si, že jsme v situaci, kdy Andrej Babiš vede skutečně velmi negativní kampaň, šíří strach v lidech, vytahuje naprosto krystalicky čistě populistická témata. Já si osobně myslím, že tady na toto je potřeba reagovat už jenom z toho, aby společnost nežila vlastně ve strachu, aby se nenechala manipulovat lživými billboardy. Já si myslím, že tady na tu rétoriku je prostě potřeba reagovat. Teď jste zmínila tedy rétoriku, kterou vedou oba kandidáti nějakým způsobem proti sobě. Andrej Babiš často opakuje, že on na rozdíl od generála Petra Pavla chce mír. Tak myslíte, že tato, řekněme, jak to nazvat, mantra pana Babiše může na poslední chvíli pro předsedu Hnutí ANO získat nějaké voliče navíc? Mohlo by to být ještě zásadní z vašeho pohledu před tím finálovým kolem volby? No, já se obávám, že ano, protože to šíření strachu, to je samozřejmě tlak na úplně základní lidské pudy. My samozřejmě chceme všichni, já si myslím, že v tím výrokem v neděli
kdy pan poslanec hovořil o tom, že v případě, že by bylo napadeno Polsko, takže by Česká republika nepomohla, takže způsobil dost velkou mezinárodní ostudu a ukazuje se, že skutečně i v prezidentské debatě je prostě potřeba vážit slova, ale tady to hraní na ten strach si myslím, že je velmi, velmi nebezpečné ve společnosti a je potřeba se proti tomu rázně vymezit. Co jste říkala na výrok Andreje Babiše o tom, že pokud by se stal prezidentem, tak by neposlal na pomoc hypoteticky vojáky na napadené Polsko. Později se tedy snažil samozřejmě tyto své výroky dementovat na Twitteru, ale co jste na to říkala, když jste to slyšela? No, já s tím samozřejmě bytostně nesouhlasím. On se zachoval jako skutečně oligarcha, nikoli v politik. Oligarcha má pocit, že si může všechno koupit, včetně pomoci, ale v politice to tak nefunguje. My jsme roky budovali naši pověst spojence v Severoatlantické alianci a on je tímto výrokem nesmírně poškodil a ta pověst se penězi prostě koupit zpátky nedá. Tak pojďme ještě dodat, že tyto slova mírnil samozřejmě na sociálních sítích a na Twitteru a snažil se je dovysvětlit. Ano, a omlouval se i polské straně samozřejmě, nicméně ten výrok byl do jisté míry nešťastný. Teď bychom se vrátili k tomu, co jste říkala i vy sama na úvod, že si vážíte toho závazku téměř 800 tisíc voličů, kteří vám dali váš hlas a že přemýšlíte o tom, jak tomu závazku dostat. Proto se ptám, napadlo vás už, že byste zůstala činná v politice i přes váš aktuální neúspěch v prezidentských volbách, že byste třeba založila vlastní politickou stranu a kandidovala touto formou třeba do parlamentu? Já nevylučuji žádnou variantu. Myslím si, že všechny varianty jsou v tuto chvíli otevřené. Já z veřejného života určitě neodcházím. Konec konců jsem v něm byla přítomná dlouho předtím, než jsem se rozhodla kandidovat a tak to zůstane i nadále, ale skutečně cítím obrovský závazek a hlavně cítím závazek od lidí, kteří pomáhali s kampaní a teď se ptají, jaké bude pokračování, protože mají pocit, že jsme došli s těmi tématy poměrně daleko, takže já skutečně, jak skončí kampaň a já se je odpočinu, tak já skutečně budu přemýšlet o tom, kterou z těch variant zvolím a kterou z těch variant využiju. Tak přece jen můžete alespoň trochu naznačit, jakým směrem byste se ráda vydala. A já znovu musím opakovat, že všechny směry jsou otevřené, ale mohu naznačit to, že určitě nezvolím cestu jako většina neúspěšných kandidátů. Nepohrávám si vůbec myšlenkou, že bych kandidovala do Senátu. S tou myšlenkou já nepracuji. Co by bylo do budoucna vaším, řekněme, dalším hlavním politickým tématem? Vy jste se hodně věnovala i tomu, aby se ženy více zapojovaly do politiky. Chtěla byste je třeba dále motivovat v tomto úsilí? Byl by to jedním z vašich cílů? Ano, je to téma, kterému já se věnuji dlouhodobě a budu v něm i pokračovat. Myslím si, že mám jedinečnou zkušenost, kterou v podstatě nemá žádná žena v České republice, takže tady toho využiji proto, abych otvírala dál dveře, abych pomáhala ostatním a zejména bych o tom ráda vedla veřejnou diskuzi tak, aby ženy, které půjdou za mnou, nemusely čelit tomu, čemu jsem musela čelit já. A já bych ještě položil takovou otázku na závěr, když se na to teď díváte už s mírným odstupem na vaši snahu proniknout vlastně do druhého kola prezidentských voleb a na celou tu kampaň a to, co se před prvním kolem odehrávalo, co vám to osobně přineslo? A na základě těch zkušeností, které jste teď získala, šla byste do prezidentské volby potenciálně znovu? Nebo byste něco takového znovu už podstupovat nechtěla? Tuto otázku dostávám velmi často a já musím odpovědět, že mě to vlastně přineslo spoustu dobrého, jak v rovině rodinné, tak v té rovině těch zkušeností. Musím říct, že z některých věcí jsem byla opravdu překvapená, zejména z toho, že pořád ještě v 21. století se kandidátka na prezidentku může dočkat v podstatě od poměrně renomovaných novinářů, poznámek na vzhled a tak dále. A také mi to jako ukázalo, že
člověk s pozitivní kampaní může dojít poměrně daleko. Myslím si, že ta vlna podpory v mladé generaci, to, jak se podařilo mladou generaci aktivovat, to, jak se angažovali, jak se zajímají o politiku, o věci veřejné a že se v nich podařilo skutečně probudit ten pocit, že jsou prostě silnější, než oni si myslí, tak to je to, co já si odnáším z té kampaně a je to věc, se kterou určitě budu pracovat dál. A pokud se ptáte, jestli bych kandidovala znova, tak díky tomu, že, nebo kvůli tomu, že já necítím něco, co by bylo výrazně negativní, tak bych tady tu variantu určitě nezavrhovala. Paní Nerudová, děkujeme za váš čas a mějte se hezky. Děkuji za pozvání. Naschledanou.